No já nesete. Klid. Dobrý den. Tahle paní se vydává za Národní sdružení pro neslyšící a tělesně... Ne. Teď jste mi to dala. V pořádku. V pořádku. Tahle paní se vydává za hluchoněmou, ale najednou mluvíte. Aha. Takže máma přišla a teď se s náma nechcete bavit. Slečno, před náma nemusíte utíkat. Vy nám před náma nemusíte utíkat. Ne, ale protože vy se vydáváte, jako tohle nemůžete dělat. Viol. To já nevím, co to znamená. No já nesete. Viol tu. A vy mi rozumíte? Tu te draculi. Hia viol. Nerozumím. Tu rezumim. Co to znamená, že já jsem viol? Tu viol. Viol. Tu Jako viol. Yes. Jako tohle? Yes. To jsem já? Aha. Fakt? Kamera. Ne, nešajte na tu kameru, jo? V pohodě. Ale proč tím podvádíte lidi? Tu viol. Ale nechcete jít s náma na policii a vysvětlit jim to? Tu viol. Lidi. Stop kamera. Ne, kamera stopne. Kamera stopne. Kamera. Nebudete, můžete na mě šát, ale na kameru ne. Lesmo tranquilo. Nekřičte na mě. Bacha, kolo, jo? Hele. Klid. Tu sex? No. No. Tu money for me, for sex. You come. Sí. Takže vy teď chcete to uhrát na to, že jsme po vás chtěli sex za peníze? Působím na vás jako někdo, kdo chtěl sex za peníze s váma?